Dáš si tam, to je sladký. Sladký. Ale ne, ale já bych tam taky. Nedělej ho. Elčo, podívej si na tuhle holku. A ta si s náma dá a ty ne. Ona chodí do 9. třídy a vůbec si to nevadí. Pak je lepší. Jo, ona není lepší. Chlapi! 11, 12. A zdravě. Na to jsme se tady sešli. Hoj. Hodně štěstí, hoši. A ty prdel. Na zdarově. Na zdarově. Ahoj. Jarda má hustou skumovku, ty. Ani to nevlejte na to. Čau. Hoj. Někde ta utěrka se vytáhla. Hoď, tam.